tebe už tam nemám. Jsi se zbláznili sraz po véče, tyjo, u mola. Ale vůbec nevíme, co tam dělají. Vypadá to blbě, protože se k nám blížej. Ojoj. Čau kluci. Já si radši nevšímám. Tady přehlídka? Ahoj. Čau smudlikové. My máme přehlídku dneska. Nazdar, haša, čau. Ahoj. Ty vole, tady je 3000 psů. Vole, ty vole, čím to dej? Nebo tě sežerou. Vy jste se mu přinesli ty komáry. Čau dredaři. Strašně komárů. Korny ty komáry. Promiň, já ti tam lezu. Pohodě. Já do prejčů. Takže na mě leze. No mají hrozně. Ne, ty vole, neslyšíte se tady. Tam ještě nějaký, tak to už je všechno. Tak nic. Ani rybičky vám nenatočím, protože teďka všichni zmizeli.